себе зима, как свинья там. Já jsem se díval na videa na odpružení tady té koloběžky a borec si tady toho skočil na to, ty vole, to normálně si vyskočil 10 cm ta koloběžka. Ale já jsem normálně viděl, že na tom spáčil normálně třetí spodu, jo. Metr z místu brusek na zem a vyspáčil. Jo, tak to jde, ale to musí být asi hubený kluk, vole. A tam se dá nastavit tady tu vodku, ta matka převlečná, když to už nebudu přidát nebo vůbec. Ale je to divný, že musíš mít, vole... Musíš, no, podle zákonníku do 25 km hodině a do 1 kW. No a kde, já jsem volal na pojišťovně a žádná pojišťovna, vole, povinné ručení na to nedělá. Ne. No tak nemám se na povinné ručení. No, to je právě ono. To je právě český zákon. Hele, ty bys musel sehnat COC list, což znamená, že ta koloběžka je homologovaná pro pozemní komunikaci. To by musela mít blinkry a tak dále a tak dále. No, to záleží, jaká specifikace. To taky nic nemusí, protože třeba elektrokolo. No. Blinkry taky nemá. Prostá motorka taky blinkry nemá. A jsou homologovány pro pozemní komunikaci. Jo, hlavně nezajeď. Však my jsme na cyklotrase. No a potom když už budeš mít SPZ, tak by ti to pojišťovna měla nějakým způsobem pojistit. Jo, na základě SPZ, jo? Jo. Čo, tady lidi jak svině, no, že? No, já jsem si taky myslel, že tady nikdo nebude a podívej se. Ale je to takový jako krkolomný hrozný. Tak jako je to pravda, já jsem se teďka díval, vole, v Praze málem srazili toho borca, ne? No. Na tom přechodu. No. Pak borec navoural do ambulance, do sanitky. No, tak jako z čeho on to zaplatí? Musí ze svýho. No jasně, že ze svýho. A tak ono, hele, stejně, i když jsi pojištěný a uděláš nehodu a můžeš za to, tak to stejně platí ze svýho. Takže to je... Tři krávo. O to procesy tady. Tak já se netušil, že bude volit.
budou trajdat po Olympii, vole, a oni jdou všichni do přírody, kurňa. Přesně tak, jo. No já jsem všichni strach z toho koronaviru, tak všichni taky do přírody, vole. Kde si mysleli, že nikdo nebude. Však jak na jaře. Na jaře tam, kdo se studial mimo město, tak tam bylo milion lidí, vole. My jsme tak ve životě nechápli a lidská noha, vole. Ty vole, tady fakt hodně lidí je to. No jo, teda. A tak ono, když se tak vezmeš, tak ono nakonec je pěkně, hele, my tam asi to sluníčko nefouká, neprší. No jo, ale jak jedeš, tak je zima. No, tak jasně, no. Trošku cítím, vole, ty hrbolky. No, no tak. A cítím taky přičem. Vezmeš takovou tamhle zmínuště v malinké jednosti. To jo, no. Hele, ale já vždycky říkám, že oproti Xiaomi je jízda na tomhle, ty vole, to jo. Pětihvězdičkový hotel. To jo. Uho. Uho.
Tak zatím jsme dojeli do Vrsky Bytišky z Brna. Ani nevím, kolik je to kilometrů. Kolik je to sem kilometrů? 21,5 to bylo cestou, co jsem měl já naměřeno. Kolik to bylo, teď nevím. 21. Že jsme jeli cestou, ne cestou. No a hlavně potom to taky zabralo hodně. Po tom bahně a potom. No to jo, no. Dobrý.
Poházelo jak svině. Dívej. Počkej. Dívej, jo, já když povolím řidička, vidíš, jak to klepe? Co to je? Ale dívej. To je prostě vysoká rychlost, úzká kurva. No já celou cestu teďka tam mám těch 20 km, 21 km, takže od 21 plus to, co jedeme teďka, plus 5. Tak jdeme do Antroposu. Do Antroposu a tam musíš sečíst 5 km zhruba, než jsem to restartoval. Takže to je nesmysl, aby jsme najeli 35 km jenom. No, v tom případě by to bylo nějakých 38 km. Což je málo, ne? No. Na to, že má být dojezd 90? Máš tu telefonku baterky. A ten dojezd 90 je na ekomotní rychlosti 25, 20 km tance, vole. Můžu tam brát? Jako ten náesterický přes čelenou. Jo, ale tak chvíle, takhle to je super výle, na ty 3 hodiny. A jak říkal... Ale jako hele, zase cestou zpátky už jsme nejeli tak úsporně jako cestou tam. Si vem, že jsme jeli více méně těch 35-40 cestou zpátky. Takže už jsme jeli trošičku jako divočí. To je pravda, no. No. A taky cestou zpátky jsme měli podstatně víc kopců než cestou tam. Ono sice potom jede z kopce, ale do toho kopce ti to nikdo nemáte. Tak uvidíme, jestli dojedu dom, no.
jsem zvědavý, kamaráde. 53. No, ale máš pod plynem, no. Pod plynem to vždycky ukazuje. 57, no. Já mám teď pod plynem 44 V a vypínám si 41,5, takže eventuálně teoreticky jedu prostě přes 12 km po takovýhle cestě. Ale jestli je to pravda, to uvidíme. Ne, hnusně pojedem sami, nikdem nikdo, jo, hovno. Jo, je to super. Jo. Nechtělo se mi teda, pak se mi nechtělo. Ale proto, zase... proto já jsem jako ti rovnou psal, říkám, hele, pojedu, přidáš se, nepřidáš, díky se nepřidáš, já bych měl stejně, jo, já bych prostě se jel jako projekt. Já taky to mám rád, ale... Ta zima, ale teď se těším do vany, napustí si teplou vanu a... Konec září lepší už to nebude, no. Ale hele, já mám v plánu jezdit, pokud vyloženě nebude sníh nebo břečka, tak mám v plánu jezdit, protože si chci ty koloběžky zaplatit z toho, co ušetřím jako na benzín. No jasně. Ale jo, to je fakt jenom se opít. Tak, prosím vám kolega, není zima, je pouze špatného oblečení. Jo, nějakou... Nebo motorce taky celoročně. Nějakou peřovou bundu nebo něco tak, takovýho a... Musíš mít něco, co nepropoukne a dobrý rukavice, to je základ. Jenom ti, co budou vodit, je podstatně toho zákazu, jinak nikdo. Ne, nechtělo. Já už jsem to cítil taky, to je ta baterka. To je ta baterka, no. No dívej, nám dosad pojedou maximálně ti, co budou vodit, že potlat, no vlastně. Nikdo jiný. No, dobrý, no. No a teď se tady postaví a bude tady stát. Pojedeme v klidu, ne, z toho kopce. Pojedeme v klidu, bez plynu a... No, jo, určitě, pošetříme. No, tady je hezký vidět ta láska za těma stromama. Ty brzdy jsou nepříjemný, ty vole. No, ježiš, zase kopec, vole. Tak je.
56, no. Doufám, že to bude taky někde z kopce zase, když se do toho kopce. To ještě pojedeš do kopce. Já už nevím, když tam pojedu do kopce, vole. Už tam ty kopce berou šťávu. To ještě pojedeš do kopce. To jsou smrt pro elektropohod. Já na té čtyřkolce mám v klubě. No tak to jo, když máš jako v klubě, když máš vysílačku, tak se dá, no. Ale celkově prostě neučitý, pod prdelou, nepálí tě to pod prdelou. Třicet dva jedu. Ale dá se rychlý, no. Myslíš, že tohle to nemá? Já nevím, jestli máš, já ji nemám. Jak to zjistím? Nevím. Horce. Tady už jsme na Kozí horce. No za chvilku budeme na konci přehrady. Jo. No. Tak to je paráda, tak to bych mohl. To svítá na lepší čas. Tak teď tady není provoz, takže je to super. Jo, je to jo. Ale když je tady provoz, tady se blbě jede. To věřím, no. Tady na to tady to máš. Jenom do kopce, porovince to jede furt stejně. Porovince těch 40 s vybitou baterkou, ale do kopce už ne, ne. Do kopce už to tím nebude. Auto. Auto.
asfáltce, to by byl jako jiný vejlet. To by bylo, ne? Ale... A to můžeme být rádi, v Brně jsou ještě relativně dobrý. Udělali teďka nový, no. No. Na tu Olympiu bych to chtěl zkusit někdy. Tak můžem to příště vzít na druhou stranu, tam se dá. Já to tam neznám. Můžem si příště klidně třeba tam. Tam je pěkná cyklostezka. Příští týden má být zase hezký. Co? Zastavila, ne? Kdyby jela, udělala byli. Jo, má být ještě pěkně? Jo, příští týden, no. Nějakých 22, 20. To je pěkný. Matý léto. Tak můžeme vidět foto. A tam taky jsem viděl, tady takováte, ano, to má motor. Nějaký snad 200 W. Nějakou 5 amperovou baterku a to je tak pro děcka do 30 kg. No. Tak, no. Ale taky se to prodávají, to náliku to mají. Uvidí, já možná prodám i tady tu a koupil bych tu silnější. Proč to? Tohle mají odpadky. No. Ale já nevím, tahle ta, možná stačí jako tyhle. Ale jako myslím si, že tady tuhle třeba prodáš náš Amper Supply. Jo. Protože lidi jdou hodně. Ale... To jo, ale já mu nebudu dávat za 29, co jsem mu prodal, že jo? Nebo co jsem mu koupil. Ale tak jako takhle, za vyzkoušení... Já v tom mám 3 měsíce prachy, vole. A za 3 měsíce, vole, já bych otočil těch 30 tisíc, vole, jinak, jo? Takže nevím, já zkusím dát... Nevím, kolik bych tam dal. Tyhle bábo, sakra. Zkusil dát mě za to, co jsi to koupil. Mají to lidi bez čekání, je to na hovno. A buď se někdo ozve, nebo se ozve nějaký spekulant s nabídkou. Ne, já bych ho tam dal za víc. Za víc, jo? No. To si myslím, že ale neprodáj. Jako, jasně, je to bez čekání. Má to bez čekání, nemusí čekat, já jsem čekal 3 měsíce. Jako. Ale myslím si, že to lidi prostě nedají, že radši si to dělají. Chápu, ale tak jako já bych to třeba dál, já bych nechtěl čekat 3 měsíce, jo, já takový jsem. To je pravda, no. To samý, já jsem koupil, já jsem měl Bluetooth, vole, tohle, napsal mě Schubert, hele, mám ju, a říkám, jo, dovez to. A já jsem mu hnedka vyplatil 50 litrů, jo. Ona je otázka, o kolik bys tam jako dal na. O 5 000 třeba. To je jako ještě rozumný, dva tři měsíce čekání, to je rozumný. A stejně za tu cenu v Česku takovou koloběžku nekoupíš, co si bude. Jo, nějaký Bluetooth za 35 se s tím nemůže srovnávat. Na Bluetooth nebo jak se to jmenuje. Ten nebyl špatný jako. No, za ty peníze... Za ty peníze, jo. Za ty peníze, nevím. Tohle je rozdíl, za ty prachy, to je... Jako, když si vezmeš, kolik stojí ta nejvyšší řada, ta BT-800? 35? 33 za to. No, ty vole, ale jeden motor, pružení takový, jako kdyby tam nebylo, tak to vyjde na stejno. No, tady jsem se jenom dodržil. Taxík, jo, to si děláš prdel, ne? Jo, ten byl u nás na servisu. To mě to ser, vole. Jako fakt, jste slovo jezdí taxík, jo? Jo. To bude drahé, jak piče, aby si toho zaplatil, ne? Ne, má dobrý jo. Cenu, jo. No tak on zase jezdí za parkourů, že? Do finále. On jezdí za drobný, ne? To je pravda, že on na tom vlastně vydělá dobré kefta, když to tak vezmeš. Že on může mít, jemu stačí, když si dá o parkourů menší, než mají normální. Ale on ve finále má třetinový náklady, než má ten normální. Co si tak? To je pravda. Ty krávo, kurvo. Je
už aby přišli ty keramické jestličky. Jo, asi si nechám tady tu koloběžku. Je taková fakt taková... Mně se opravdu líbí to, že není tak robustní. Není robustní. Na to, jaký má výkon, odpružení a to, tak není robustní. Pořád to vypadá jako normální koloběžka. Když si fakt vezmu třeba ty techlajky, to jsou takový, vole, já nevím, to je strašně velký. A ono to. Je, tohle mě přijde fakt jako koloběžka i pro ženskou, pro chlapa. Je to pojebaný. No a teď co pro ně bude lepší, vole, jet? Jet buď to tady po silnici nahoru. Ganz mal